Stáňu, ty prase, co tady krkáš v tomhle videu? Lidičky, mý zlatý, po takový době, po takový přestávce se věnujeme dalšímu dílu reakcí na vaše školní průsery. Jsme u trojky teprv. Tato série teda fakt chrápe, ale hodně jste si o ní říkali na mých workshopech, na který se můžete dostat i vy. Na stránce tady.cz se můžete přihlásit a společně se uvidíme na akci a zatrénujeme. Každopádně musím jako vždycky na začátek videa zavřít. Otevřít krám. Ahoj lidi, tady a Stáňa a vítejte u tohohle stání, ahoj. Jdeme na reakce na vaše školní průsery. Stáňa se tady válí. Pracuj, tohle je taková práce, Peťuško, já budu sedřenej po fyzicky náročný práci. V tomhle videu jste mi psali do 7000 komentářů pomalu. No, každopádně vybereme ty nejvtipnější a uděláme s tou další díly samozřejmě. Kamarád mi vyhodil penál z okna. Číst dále, tak jsem mu vyhodil tašku. A nemyslíš si, že je to trošku nefér? Měl jsi mu taky vyhodit přece jenom penál. Aby vyhodil jeho sok. Kámoš dostal poznámku, dvojtečka. Spolužák skáče na spolužáka, který spadl na spolužáka. Jaký glupač, ne? Ty krávo. Dětská pyramida. Spolužiák si začal honit na hodině. Nechápu učitelky, ale občas přehání s těma poznámkama. Za to, že si spolužák začne honit na hodině, nic není špatného, ne? Poznává si tělo. Kdyby to udělal o přírodopisu, tak by mu asi nic nedali. Ne? Tak by mu dali ještě pochvalu, že to dělá dobře. Zkouma svý tělo. Zkouma. Tady si pán, libový video. Zkus udělat někdy video, kde Stáňu učíš parkour. OK, tak jo. Čum, já jsem překážka, jo, podělej. Přes zelenou postel. Já tady mám radši madraci na sobě. Musíš přes mě skočit speed step. Polož na mě jednu nohu. To je lazy. Nezabij se hlavně teď. No, jo. No, a tou mezerou prolítni. Teď já přestáním. Sledu, musíš dát takhle tuhle sem. Tak a pak takhle se tady prohlíknu. To je celý. Chápeš? Kámoši, poznámka z 8. třídy. Padá ze židle bez dovolení. Paní učitelko, můžu spadnout ze židle? Ano, Pepo, ano. Můžeš. OK. Poznámka v hodině za hlasité brdnutí. Já jsem učitelovi hodil do kafe kondom. Zamázal jsem si sešit hovnem? A jakým? Křečkou, to by mě zajímalo, napiš do komentů, jaký hovno to přesně bylo, prosím pěkně. Natoč video, kde učíš Stáňu parkour. Pokud na tohle video dáte aspoň 30 000 lajků, tak Stáňu možná přemluvím k tomu, aby jsme natočili společně video, jak přeskakovat ploty se Stáňou. Počkej se mnou. Jo, vezmete Stáňu na záda a hodíte jí přes plot. Přinesl jsem si do školy sirky, zapálil jsem ji a strašil s tím kamarády. Když tam přišel dozor, tak jsem ji zapíchl do kytky a ta kytka schořela. Asi nikdo nezalejval tu kytku a fakt byla vyschlá. Ty vole, asi jo? Nevím, ale je to vtipný. Wow, dobrý, ok, dobrá práce. Co tam věděl? Dal jsem učitelce pod židli bouchací kuličky a ona si sedla a potom zařvala, ať se schováme pod lavice, že je prej útok. Chci, abys všem sebral zásobníky, ano? To se dělá prdel. Tak to kecá. To ale věci pomůžou. No, prčic. V zimě jsme my, kluci, chtěli větrat a holky nechtěli. Ve třídě byly 4 okna, ale všech 19 lidí bylo u jednoho a prali se o to okno. To se nám povedlo vysadit, to okno spadlo z prvního patra. Před školou parkovalo nové auto učitela a to auto rozmrdá. Nakonec jsem z toho byl jen dětský ředitele pro celou třídu. Důdky ředitele pro celou třídu. To už jsme dělali ve školce. Jste naše městská školka. Dostal jsem poznámku za to, že jsem se smál slovu pérko, když jsme četli v čítance. To jsou ty děti, kámo. Pérko! Cartman, tam se děje. Oh, pérko. Kamaš vzal třídní knihu a žádal výkupné. Ty krávo. Úplně zavolat do školy ředitelovi a prej. Mám vaši třídní knihu ze 6. C. Okamžitě mi pošlete na můj účet 1 000 000 korun, jinak ji spálím.
žral jsem bonbony o hodině a učitelka mi řekla, co máš v puse, a já jsem řekl zuby. Originál. Kámo, sorry, ale fakt dostal za tohle pozdávku. Ty, to je pravdivá odpověď. To byla blbě formulovaná otázka od paní učitelky. Co žereš, tam měla se za to. Jo, co žereš? Zuby. Máme učitelku, která je strašně malá a zapadá mezi žáky. A jednu holku a chtěli jsem té holce dát pusu a já dal pusu té učitelce a dostal jsem třídní důtku. Ty jako neviděla, že to je učitelka, nebo co? Kámo, občas ty děti nekoukají, co dělají. Je, paní učitelko, pardon, uděláš si kanál se Stáňou? My už máme. Jo, tady pod barákem kopali kanalizaci. Je hodina matematiky. Hledal jsem kapesníky v kapse. A učitelka, co tam děláš v těch kalhotách? Nedostal jsem poznámku, ale ten pocit, když vaše celá třída je úchylná. Nevím, hledal jsem... Děti. Jo, takhle, jo. 116. Dostal jsem 4 z písomky. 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 Tak jsem zobral mydlo, které jsem hodil do stěny. A mydlo bylo... Bolo v celej třídě. Pala se, dejte like, aby to dále viděl. To nebylo vtipný. Bylo, ale vtipný bylo, jak jsi to četla. V družině před 4 lety jsem si hrál s legem a jeden kluk mi vzal moji lodičku z lega a tak jsem vzal jeden dlouhý kus toho lega a vrazil jsem mu to do loktu. Zlomená ruka, jako vážně, ne, ručka, tak dobrý. Ale ty to nechápeš, on mi vzal mou lodičku z lega, je mi 13, takže v 9 letech? No. To je jaký seriový vrah, ne? Kámo, bych ti taky zlomil ruku, kdybys mi šáhla na milovanou hračku. Ne, nezlomil, já jsem hodnej, ale ty bys mi zlomil. Kdybys mi zlomila ruku, tak ti utrknu hlavu, vole. OK, tak aspoň víte, jak je Stáňa agresivní a s čím já to žiju tady. Vaše dcera hodila mokrou houbu. Ojo, houbu. Houbu. Po třídní učitele. Ale já za to nemůžu, on mi vzal vlez do cesty. OK, tak jo. Stáňa splnila svůj úkol, měla přečíst poslední poznámku vaši, takže přečetla, splnila úkol, jak říkám. Pokud se vám další díl naší série Reagujeme na vaši školní průsery líbila, tak mu dejte jí. Tomuhle videu dejte like Stáni za to, že tady zvládla parkour. Teď vypadá jak ta z toho hororu, fuj, to je ošklivá Stáňa. Ble, schovej se, zhyň ty z růdo. Tak jo, tak se mějte hezky, pozdravujte mámu, pozdravujte Stáňu, se s váma loučím, pište hezký komentář, užijte si Vánoce a čau.